V neděli 10. července se konal v Petrovické kotlině třetí podnik seriálu Mistrovství České republiky v motokrosu, který je jedním z letošní sedmidílné série a tentokrát nesl název Buxa Ados Motocross. Koho v dnešních závodech uvidíme? Tak je tady celá špička z Mistrovství České republiky, kluci, kteří jedou Mistrovství Evropy, dneska přijeli do Petrovic, takže uvidíme krásné závody, diváci se mají na co těšit. Budeme překvapení. Kdo dnešní motocross organizuje? Je to Automotoklub Petrovice. Máme dneska, málo kdo ví, že už máte 41. výročí. Takže je to náš omlazený klub. Máme tady 17 kluků mladých a my staří veteráni připravujeme na to, že do budoucna převezmou to po nás. Velkou měrou se na spolupořádání této prestižní akce podílí i obec Petrovice u Karviné. Díky letošní dotaci jsme zrepasovali věž časoměřičů. Diváci jsou velmi spokojení a já doufám, že se to projeví v další spolupráci s obcí. V jakých kategoriích se letos soutěží? Máme tady kategorii MX1, nejprestižnější třída, MX2 pro mladší kluky, pak je tady třída veteránů a máme druhý rok novou třídu žen a tam se nám zvyšuje počty, máme 23 žen. Když srovnáte rok 2015 a 2016, v čem se liší? Je tady více jezdců, zúčastnilo se nás více jezdců, vlastně začínáme být populární. No a ono prostě je pro zvykli si jezdci, že připravujeme každý rok lepší a lepší podmínky pro ně, takže se začínají zúčastňovat ve větším míře a je to vidět v letošní účasti, kde máme 147 jezdců na trati. Hlavní program odstartoval ve 13 hodin závodem kategorie veterán, ve které závodí i úspěšný petrovický rodák Jindřich Hrabica mladší, který svým druhým místem na domácí trati ukázal, že pořád umí. Jak jste spokojený s umístěním? Umístěním jsem spokojen, on se to dalo předpokládat. Martin, co byl první, ten je rozjetý hodně, jezdí celý seriál. Já jezdím jenom tady v Petrovicích, pojedu jinak ne, takže jsem spokojen. Každá kategorie absolvovala dvě jízdy po 30 minutách plus dvě kola. Pro jezdce třídy veterán to byly dvě jízdy po 15 minutách plus dvě kola. Pro závodníky je na hlinitopísčité dráze připraveno hned 13 přírodních skoků s řadou náročných technických pasáží. Jedno kolo tratě měří 1560 metrů. O tom, že se letošní ročník v Petrovicích vydařil, svědčí i vysoká návštěvnost. Jste spokojená s letošními závody, jak se vám líbí? My tu jezdíme každý rok a vždycky se nám tu líbí. A odkud jste přijeli? Z Krásné, to je u Fridku místku směrem na Vysala, je taková vesnice. No super, dobrý. Trať je nádherná, takže doufám počasí taky. Tady by byly dobrý závody. No počasí je nádherný, atmosféra uvidíme. Co se ti líbí nejvíc? Nevím, všechno. Bardzo dobře, pogoda elegancko, závody bardzo fajné. Jestem tu co roku, takže podoba se bardzo fajně. Jak se vám líbí letošní závody? Líbí se nám hodně, hlavně malému se líbili, je rád, že jsme ho vzali. Jsme tady asi po třetí a jsme rádi, že tady může být. Je to tady super, našli jsme si tady i vlastního favorita, Filipa Nojky Baura. A příští rok tady přijedeme zase. Jak jste spokojený s návštěvností v letošním ročníku? Jako v tom obrovském roadku je to překvapení pro nás, že ti diváci si našli cestu na tento náš závod nádherný a děkuji jim za účast. Z Petrovic u Karviné, Daniela Pilařová a Eva Ilková.